Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Kalousová. Byste to náhodou přehlídli, tak o Andreji Kalousové se v nedávné době mluvilo ve všech magazínech, webech, všude, protože šlo o ten Kazmův film, který vám věnoval. Mm-hmm. Takže pak to končilo spekulacema, že ty peníze, které jsou určené na tu výhru, tak oni psali, on je dá André, což mě přišlo obzvlášť dojemný. To by bylo hezký, samozřejmě. A říkal jsem si, mě tam začalo zajímat, kdyby to tak bylo, jestli to bylo domluvený, anebo kdyby to byl opravdu takový Kazmův dárek. Ale on působil velmi odhodlaně v tomhle. Tam on říkal, že vlastně vám to věnoval místo nějaký SMSky, nebo co jsou lidi zvyklí si tak, jak si v rámci sdělení poslat, tak on vám poslal ten film. Jo, mně se líbí, že vy vůbec jako nestrácíte čas, že jdete rovnou na to. Je hodina, už asi budu muset. Ale, ne, dobře. Počkejte, no protože se bojím, když nejsme úmořeni, že nebudeme tak dlouho živí, ale... ne, tak no, to, no, tak to jo, je, tak. No ale tak počkejte. Tak já vám k tomu teda něco řeknu, jestli to... Ne, ale to bylo něco, co... se tady jen tak neobjeví. Jednak mně se to líbilo, jak Kazma roztočil tady tu společnost a hrozně mě bavily ty média. Mě to bavilo. Jako já to obdivuju, jak to vlastně zrealizuje. Jo, je šikovný. No, a mně se líbilo i to s váma. Ono to tak působilo romanticky, takže jsem si říkal, že to je hezký a zajímá mě to, no, tak to nejsem schopný v sobě potlačit. Já koukám. Kdybych se ptal, co vás vedlo k tomu být modelkou? To je nuda, ne? To je nuda. No, tak jak je to s Kazmičem? tak že jste to vy, no, jo? No. Tak já vám k tomu něco řeknu, když mi slíbíte, že to zůstane jenom mezi náma. Tak, jo? To se tak můžete spolehnout. Já si myslím, že na vás je spoleh. No, dobrý to bylo. Ale oni na tom furt ležejí, takže teď spekulovali, že jste byla v kině nebo někde a že jste se potkali a tak dále, ale on nikdy nepopíral, vy taky ne, že máte dobrý vztah, přece přátelský pořád dál. No, ale tak Kazma měl asi takovou tendenci, mám udělat velký vyznání, anebo mohl to být další z jeho marketingových tahů, no. Jasný. No tak já to beru takhle. Já jsem teda byla na tom v kině, to si myslím, že spousta lidí se mě ptalo a zajímalo se o to, takže no, už jsem to viděla. Tak ten film je hezký, udělal to hezky. Já to beru jako takový poděkování a takový ohlédnutí za tím, jak jsme to měli. Jak jste to měli, no. To já bych teda nerad, aby na mě třeba partnerka chtěla, abych udělal takový ohlédnutí. Jakože, jasně, no bylo to trochu vidět, no. No ale on to dělal 4 roky, nebo jak dlouho? Ne, jenom 3. 3, jo. A celý ty 3 roky to takhle dělal, nebo poslední 14 dní si řekl, že to hodí na Andreu, nevíte? To já nevím. To nevíte, no. To bylo to jako překvapení. No ale tak překvapení to pro vás bylo, Ježíš Maria. Jste koukala, ne? To jsem koukala. No ale tak je to, na druhou stranu se tomu nedá nic upřít, je to takový jako velkoryse romantický. Pardon. Ne, tak zeptejte si, jak to teď bude, to mě zajímá, já jsem tu napnutý jako... Nenapovídej. Pardon. Tohle není nějaký řipácký pořad, hele. My se tady ptáme decentně, ale já jsem studoval hlavně, co řekla Andrea. Kazma mě v tom tak nezajímal, ale Andrea řekla, že to je jaksi vztah, který měl svou cenu a byl hezký a už si ho jako odžili. Že jo? No, přesně tak. No. Děkuju. No ale tak vy jste jinak v plném rozpoku svých tvůrčích sil, že jo? Vy, to, u vás je pozorný, už jsme to tady probírali, myslím, když jste tady byla, ale vy jste vlastně byla Miss, ale předtím jste studovala na zdravotní sestřičku, že jo? Pak jste byla Miss, pak jste byla v Tváři, kde jste zpívala poprvé, ne? Je to a teď tak? Už zpíváte jako na pořád. Teď Ofiko už tak. Jako Ofiko, jo. Tak o té Tváře to jsou 3 roky. No. A od vydání mý první písničky je to asi přes rok.
a teď už jako připravuju koncerty, jsem nově v muzikálu. Už a to, pak jsem koukal, vy říkáte, že máte e-shop, já jsem se na něj díval. To jsou ty kočičí to, ne? Chybí mi kočky se to jmenuje. Chybí mi kočky, počkejte. Tady nemám ovladač, vyjeďte mi s tím nahoru. Já se podívám, chybí mi kočky, já na to myslím koukal. To je takové, že všechno, co souvisí s kočičím motivem, že jo? Chybí mi kočky, jo? No, spíš je tam takový slogan, chybí mi kočky. Ne, ale ten web se jmenuje Chybí mi kočky. Ano, to, no, to je pravda. To jste koukal chybí správně. Chybí mi kočky, no. A proč je tady to Tigi? To je... protože to je ta moje kočička bengalská. Tak ta se jmenuje Tigi? Ta se jmenuje Tigi, jo, to je po kočičce. Takže po ní to je pojmenový. To je celý úplně pro kočičáčtělý takový. Dá se to tak říct pro lidi, co mají rádi kočky, no. A já mám teď novinku. Aha. A to je, že mám druhou kočku. Prosím vás. Já. Je to... Mňau, mňau. Druhou kočičku. Je to týden. Protože víte co, jak ono se to jmenuje Chybí mi kočky, tak já jsem měla jednu, tak to vy jste měla takovou nějakou divnou, to jsme tady o tom mluvili, bengálskou nějakou. No tu, co měla ráda. A ona vás hryzala nebo co, že jo? Ne, nehryzala mě. Nebo jako, to je jedno. No něco taková byla taková nemazlivá. Byla nemazlivá. Nemazlivá, úplný opak kazmy. Měla ráda plácání. No. Co měla ráda? Plácání, ale to už jsme řešili. To už máme za sebou, si myslím. Ale já jsem chtěl ukázat něco. Vypadá z toho, to, že to nejde. Z toho webu, no asi to nejde z toho mobilu. Ne, vy tam máte i ponožky jako tlapky takový, že? Mm-hmm. To jsem koukal, to by se mně zdálo vhodný pro mě. Určitě. Že si vezmete Jakube takový ponožky a vypadá to, že máte kočičí packy. No to je ono. Že tam jsou takové jako drápky. Aha. A nosil byste to kam? Já bych to nosil po pokoji. Po pokoji. Než by jsem šel spát, tak bych se skočil do tlapek a... Jo. A odskákal bych prostě do ložničky. A nebo... Já bych vždycky můj sen byl v těchto tlapkách se pověsit doma nezávěsy. No? A někdy bych vás poškádlil, vydělal bych se na zem. A já bych si rozcupoval deku a nakadil bych si do postele. No, tak to se mi... No, chybí nám kočky. Jo. No, to se mi tak stalo právě... Ne. Jo. Jako trochu, počkejte. No, jak mám tu novou kočku, tak tý se to nelíbilo, tak mě to dala první noc velmi jasně najevo. Že jste přinesla druhou kočku. Že jsem přinesla druhou kočku, takže když já jsem si vlastně šla lehnout, tak začala šílet, začala utíkat po pokoji. A když se kolem páté konečně uklidnila, lehla si na mě, tak jsem si myslela, že je klid, ale... Pak to teprve začalo všechno. A začali se mydlit? Ne, rozsvítila jsem noční stolek a zjistila jsem, že to, jak se uklidnila, tak na mě zrovna vykonávala potřebu. No, tak to je nová kočka, no. Ne, tak já, mně jsou kočky sympatický, protože to je šelma, ale na druhou stranu doma je to trošku zátěž a taky to vyžaduje péči a starání a takový, no. Ale to, že máte kocoura a kočku, to uvidíte, co se bude dít? Ten je strašně hodnej. No, kolik mu je? Je mu půl roku. No, kotěž. Ale teď už, jako, teď už bude mít po pubertě. Ne, on je strašně hodnej. Já jsem fakt neviděla to se ty kočce bude líbit. Kočku s hodnější povahou. No, a to je se takový, že ho můžu klidně 2 hodiny nosit a on nevytáhne ani drápek. Fakt. No a když jde pinka, tak pinká s kočičkou? No, tak trošku se tam začínají prohánět, ale to to je jen taková oťukáč. Packama, to je jenom to, že je to kotě. No, jistě škádlej se. Nebojte, on se srovná. No, on z toho vyroste. Já jsem měl kočku a rodila 4x ročně. A my jsme to ve škole dávali spolužákům, ale měli jsme výhodu, že nás bylo 5 sourozenců, takže ten odbyt byl dobrý. A když už měla celá škola kočky a koťata, a včetně ředitele, tak nás poprosili, jestli bychom ji nemohli někam odvíst. No. 4 a já jsem seděl u ní a přestřihával jsem pupeční šňůru. Tak to jo. Jsem starý kočičák. Ne, tak já jsem si skočkal, takže vám můžu říct zodpovědně, zabavíte se fantasticky. A je třeba už se bavit s lidma, co mají rádi koťátka.
čtyřikrát ročně. No jo, já jsem to slyšela. Někdy čtyři, někdy šest. Teď do toho ráno šlapete, oni tam se takhle jako to, na něj šlap. Šlap si na frantu, že jo, teď bylo. Mě měli pojmenovaný každý, to byly hysterie, no a pak trošku odrostli a už jsme to nesli do školy. No kam to budete nosit vy? No, oni nebudou mít koťata. Ne, budou vykastrovaný, jo. Mm-hmm. Jo, to je krutý, ale... Mě vždycky úplně to zabolí. Jak všichni mají rádi zvířata, všichni je kastrujou. Tak ono by jich bylo jinak strašně moc. No bylo, no já vím, no ale tak jsou to zvířátka. Jo, však země je kulatá, místa je tu dost. No tak vy nám dneska tady na konci zaspíváte, že jo? Je to tak? No a teďko ještě s tím Kazmou, aby jsme to nějak uzavřeli. Tak. Jste hrozná Kelišová úplná. Ne, a tak jaký kurz byste na to tak dala, jako, kdybych na to chtěl vsadit? Ono už to skončilo, ta soutěž. Co skončilo? Ta soutěž. No to vím, že ta soutěž, já nemluvím o té soutěži. Jako já si chci vsadit na ten vztah. Jako jestli bude nebo nebude. Já bych si vsadil, že nebude. Tak jo? Jo? Dobře, jestli přijdu o prachy, hned jsem u vás. První, co se beru kočky. Ne, ne, tak... Ale za dobře jste, ne? Pozdravujte. Jo, to jsme. Tak ho pozdravujte ode mě. A řekněte mu, že si vsadím. No ať už přestane blbnout. Andrea Kalousová.